Jste-li diabetik a chcete snížit hladinu cukru i glikovaný hemoglobin 1C, sledujte pozorně. Protože v tomto videu s vámi budeme sdílet 3 tajemství dokonalé hladiny cukru v krvi. Jdeme na to. Ahoj, vítejte zpět na mém kanálu. Pokud jste tady poprvé, jmenuji se Tomáš. Jsem diabetik už více než 30 let a na tomto kanálu vám pomáhám zvládat vaši cestu s diabetem. Dnes je tu se mnou Denis Pollock, jeden z mých nejoblíbenějších youtuberů o diabetu, který porazil cukrovku a ve videích sdílí cenné informace. A dnes se Denis podělí o své tajemství, která mu pomáhají dosahovat perfektních hodnot cukru v krvi i po diagnóze diabetu. Denisi, vítej v Type 1 Talks. Jsem rád, že jsi si našel čas a připojil se. A pro ty, co žijí pod diabetickou skálou, YouTube roku, mohl bys nám o sobě říct něco víc? Díky, Tome, že jsi mě pozval na svůj kanál. A dovol mi začít tím, že jsem obyčejný chlap, nejsem lékař. Nejsem výživový poradce, jen obyčejný chlap, který viděl, jak se na něj řítí cukrovka 2 typu jako parní válec a podařilo se mi ji vyhnout a dělám to už asi posledních 18 let. Moje minulost mi dává zvláštní zájem o cukrovku. Kromě toho, že jsem byl téměř diabetik a musel jsem tvrdě pracovat, abych se jím nestal, je to především. Moje máma byla diabetička a to jí naprosto zkazilo posledních asi 15-16 let života. Byla neustále v nemocnici, měla všelijaké problémy, mrtvice, infarkty, měla stenty a podstoupila různé zákroky. Nakonec jí amputovali jednu nohu, pak druhou nohu a pak se to nezhojilo a museli jí amputovat ještě výš. Poslední roky měla strašnou kvalitu života, vlastně posledních 15 let svého života. Takže když jsem začal mít nějaké problémy s hladinou cukru v krvi, asi si dokážete představit, kam se moje mysl obrátila. Hned zpátky k mámě a k problémům, které měla. A vypadalo to, že to míří přímo na mě a byl jsem silně motivovaný s tím něco udělat. A druhá věc, která pro mě byla obzvlášť důležitá, myslím, že cukrovka je sama o sobě velký problém. Ale měl jsem konkrétní stav, který je trochu odlišný od mnoha diabetiků nebo prediabetiků. A myslím, že se tomu říká reaktivní hypoglykémie nebo postprandiální hypoglykémie. Zažil jsem přirozené hypoglykemie, nyní jsem diabetik 1 typu a vím, že váš kanál je určen diabetikům 1 typu. Oni mají hypoglykemie z příliš velkého množství inzulínu, ale v mém případě jsem žádný inzulin nebral. Moje slinivka ale přehnaně reagovala. A po jídle s vysokým obsahem sacharidů mi cukr nejdřív vyskočil moc vysoko a pak zase klesl moc nízko. Měl jsem pocit, že omdlím. Jednou jsem opravdu omdlel. Přivolali záchranku a brzy dorazili. Měl jsem tak nízkou hladinu cukru v krvi, že přístroj ani neukázal číslo. Měl jsem tedy skutečné problémy a byl jsem velmi motivovaný s tím něco udělat. Je mi líto, že vaše maminka situaci popírala a vy jste měl potíže s udržením cukru v krvi. Zdá se, že máte opravdu hodně zkušeností s reálnými výzvami a komplikacemi spojenými s diabetem a upřímně je inspirující slyšet, jak moc jste byl motivovaný něco udělat se svou zdravotní situací. Myslím, že takovou motivaci občas potřebujeme všichni. Denisi, souhlasil jste, že se podělíte o některá tajemství, která vám pomohla dostat hladinu cukru v krvi pod kontrolu a porazit cukrovku. Moc vám za to děkuji. Tak pojďme rovnou na to, Denisi. Jaké jsou vaše 3 nejoblíbenější tipy, o kterých si myslíte, že by je měli slyšet všichni diváci? První tip, který bych dal, nebo slovo povzbuzení, je můžete zvítězit. Tohle se dá zvládnout. Diabetes není tak nepřekonatelný strašák, jak si ho mnoho lidí představuje. Někteří z vás s diabetem 1 typu si teď možná říkají, počkej, já přece nikdy nemůžu být bez inzulínu. Možná ne, ale to neznamená, že to nemůžete zvládnout. Pro mě porazit diabetes neznamená nutně to, že už nemusíte brát inzulín. Jako diabetik 1 typu budete muset brát inzulín. To znamená, že vám to nemusí zkrátit život, nemusí vám to zkazit život. Nemusíte mít všechny možné hrozné komplikace. Můžete prožít plnohodnotný život, zdravý a dlouhý. Doktor Richard Bernstein je můj hrdina a vím, že Tom prohlásil, že je i jeho hrdinou. Je mu přes 80, daří se mu skvěle. Daří se mu skvěle už asi 45, 50 let nebo i déle. Jako člověk s diabetem 1 typu a zvládá to.
I vy to můžete zvládnout, ale musíte na tom trochu pracovat, udělat si svůj výzkum a podniknout potřebné kroky. Druhý bod, který bych zmínil a na který může přijít každý, kdo má glukometr nebo kontinuální monitorování glukózy, je tenhle. Sacharidy zvyšují hladinu glukózy. Zvyšují ji výrazně, zatímco bílkoviny ji tolik nezvyšují. Tuky ji téměř vůbec nezvyšují, ale sacharidy rozhodně ano. A jak jsem řekl, dnes na to může přijít každý. To ovlivňuje kontrolu hladiny glukózy. Nejprve se zaměřme na zkušenosti s diabetem 1 typu a poté na diabetes 2 typu z pohledu člověka s diabetem 1 typu. Vaším cílem je samozřejmě sladit množství inzulínu s množstvím sacharidů ve vašem jídle, abyste neměli příliš vysokou ani příliš nízkou hladinu cukru. Je to určitě obtížné, ale doktor Bernstein mluví o zákonu malých čísel. Jinými slovy, je mnohem jednodušší udržet si hladinu glukózy pod kontrolou a všechno v pořádku, když prostě nejíte tolik sacharidů v jídle. Cílem je jednoduše snížit příjem sacharidů, snížit hladinu glukózy. A jako diabetik 1 typu můžete mít věci pod kontrolou. A můžete být mnohem přesnější v tom, jak snižujete hladinu glukózy a kolik inzulínu si musíte podat. Takže víte, to je to, co praktikuje doktor Bernstein, to je to, co doporučuje. Teď, u člověka s diabetem 2 typu, který nemusí brát inzulín, pak tu práci musí odvádět vaše slinivka. Ta bude muset zvládnout tu těžkou práci, protože vy si inzulín nebudete aplikovat. Ale znovu platí stejný princip. Když budete držet sacharidy na nízké úrovni, vaše slinivka nebude muset pracovat ani zdaleka tak tvrdě a všechno pro vás půjde mnohem lépe. Vaše slinivka si většinou bez problémů poradí s nízkosacharidovým jídlem. Můžete dojít k mírnému zvýšení hladiny cukru v krvi, ale nebude výrazné. Na druhou stranu, pokud sníte jídlo s velkým množstvím sacharidů, třeba velký pečený brambor, a dáte si dezert, k tomu velkou kolu a na ten dezert ještě zmrzlinu, vaše hladina glukózy vystřelí do stratosféry. Takže je jasné, že svému tělu dáváte mnohem méně práce, mnohem jednodušší úkol, když jíte nízkosacharidová jídla. Myslím, že tohle si dokáže spočítat každý, to není žádná věda, s tím by každý souhlasil. Kde se ale někteří lidé neshodnou je, že řeknou, dobře, jo, máš pravdu. Je jasné, že by to bylo jednodušší pro moji slinivku, ale když nebudu jíst sacharidy, budu muset jíst víc tuku nebo víc bílkovin a k tomu víc tuku. To mi způsobí srdeční problémy a infarkt. Co jsem tím získal? Dobrá zpráva je, že jsme zjistili, že když jíte více bílkovin a tuku a držíte sacharidy nízko, nemá to vliv na srdce. Nevede k srdečním onemocněním. Srdeční onemocnění často vzniká při konzumaci stravy bohaté na sacharidy a tuky, což je v Americe běžná strava. Jako diabetik 2 typu musíte držet sacharidy nízko, protože vás stále více ohrožují. Vaše tělo to nezvládá, zvlášť pokud máte diabetické nebo prediabetické tělo a to povede k dalším problémům. Takže sacharidy zvyšují hladinu glukózy a pokud ji chcete udržet pod kontrolou, musíte prostě omezit sacharidy. Nikdy jsem nedoporučoval nulový příjem sacharidů, tedy vůbec žádné sacharidy. Museli byste být téměř na čistě masové dietě, ale rozhodně můžete sacharidy výrazně omezit a jíst více masa a zelené listové zeleniny. Mléčné výrobky jako sýr a smetana obsahují málo sacharidů, takže jejich příjem bude nízký, ale ne nulový. Třetím bodem, který souvisí s kontrolou glukózy, je používání glukometrů, abyste zjistili, kde se nacházíte a co se děje s vaší hladinou cukru v krvi. Musíte to prostě vědět a to zahrnuje. Glukometr vám poskytne 2 informace, ať už jde o měření z prstu nebo kontinuální monitorování glukózy s náplastí a skenováním. Získáte potřebné informace, které vám ukážou, kde jste a kam směřujete. Jaké potraviny zvyšují hladinu cukru v krvi. Když jsem byl v těchto věcech ještě mladý, bylo spousta věcí, které jsem nevěděl. Jednou si pamatuji, že jsem měl lososa a velký banán a hladina cukru v krvi mi šla moc vysoko, což jsem nečekal. Říkal jsem si, co může být zdravějšího než losos a banán? Právě tehdy jsem poprvé zjistil, že ovoce může výrazně zvýšit hladinu cukru v krvi.
Zjistil jsem to díky glukometru, který ukázal příliš vysokou hodnotu. Překvapilo mě to, protože jsem jedl lososa a banán, což považuji za zdravé jídlo. Při testování jsem zjistil, že banány nejsou vhodné pro diabetiky, protože výrazně zvyšují hladinu cukru. Proto je potřeba používat glukometr. Ale je tu něco ještě důležitějšího, možná ne důležitějšího, ale stejně důležitého, a to je motivace pro mnoho diabetiků. Jejich problém není v tom, že by nevěděli, co mají dělat. Mnozí z nich vědí, co by měli dělat, ale prostě nemají vůli, motivaci to udělat. Pokud se často testujete a zjistíte, že některé potraviny výrazně zvyšují váš cukr v krvi a jiné vůbec ne, můžete tomu přizpůsobit stravu. Vaše hladina cukru v krvi je v normě a jen mírně stoupá, což vás motivuje. Proč jíst něco, co mi rozhází cukr, když si můžu dát šetrnější jídlo? Dobrá zpráva je, že mnoho jídel to umí. A čím víc zkoumáte, čím víc se testujete, tím víc si uvědomujete. A tady je další jídlo, které mi vyhovuje, tady je další jídlo, které funguje, tady je další jídlo. A vy si vybudujete repertoár dobrých, pevných, zdravých, nízkosacharidových jídel, která vám nerozhodí hladinu cukru v krvi. A to je to, co všichni potřebujeme. Ať jste diabetik 1 nebo 2. Typu hledáte jídla, která nespůsobí velký vzestup glukózy. Někteří mi teď napíšou, Denisy, to víš, ne? Všechna jídla zvýší hladinu cukru v krvi a víš, že by ses neměl tolik bát těch výkyvů? No, mají pravdu i nepravdu. Všechna jídla zvýší hladinu cukru v krvi, ale ne všechna ji zvýší stejně. Některá jídla mi zvýší hladinu cukru z 95 na 112. S tím jsem v pohodě, přijde mi to v pořádku. Je to nárůst, ale ne moc velký. Jsou ale jídla, která mi zvýší glukózu z 95 na 222. Jsou to jídla, kterým se vyhýbám. Nemůžeš tvrdit, že všechna jídla zvýší cukr, takže na tom nezáleží. Mezi různými jídly a potravinami je obrovský rozdíl a čím víc se testuješ, tím víc si uvědomíš, která jídla ti vyhovují a která ne. Dneska se můžu podívat na talíř s jídlem, kde je 4, 5, 6 různých potravin a dokážu říct, tohle je v pohodě, tohle ne, tohle bude fungovat, tohle nebude. A snadno poznám, co bych si měl vybrat a co bych měl nechat na talíři nebo v restauraci, nebo jak to říct. Takže musíte zjistit, jestli si můžete dovolit kontinuální monitorování glukózy, skvělé, pokud si ho nemůžete dovolit, pořiďte si glukometr, kterým si pícháte do prstu a získáte krev. Prostě nějak musíte vědět, co se děje. To vám poskytne informace, pomůže vám to dělat správná rozhodnutí ohledně jídla a bude vás to inspirovat a motivovat. A zjistíte, že máte motivaci dělat to, co potřebujete a činit rozhodnutí, která musíte udělat. A dovolte mi dát vám jednu malou radu, povzbuzení nebo tip, ať už tomu chcete říkat jakkoliv, třeba hack. A to je ta jedna věc, které se chci za každou cenu vyhnout, velkému výkyvu. Jak víte, už jsem o tom mluvil, ale výkyvy jsou opravdu důležité a jediný způsob, jak to zjistit, je otestovat se před jídlem. A pak se otestujte za hodinu, hodinu a půl, 2 hodiny po jídle, podle toho, kdy obvykle dosahujete svého vrcholu. A zjistíte, která jídla vám výrazně zvyšují hladinu cukru v krvi a která ne, takže se těm výkyvům vyhýbejte. Ve skutečnosti je to dieta, kterou v podstatě doporučuji a uznávám. Lidé, které povzbuzuji a oslovuji na svém YouTube kanálu, jsou diabetici 2 typu, ale ve skutečnosti by to fungovalo stejně dobře i pro diabetiky 1 typu a doktor Bernstein to také doporučuje. Je to ale dieta s nízkými výkyvy cukru. Já tomu vlastně ani neříkám nízkosacharidová dieta. No, někdy ano, ale ve skutečnosti je to dieta s nízkými výkyvy cukru. Mám svůj cíl, vy si určite vlastní, pro mě je to 140. Pokud mi jídlo zvýší hladinu glukózy až na 140, jsem v pohodě, i když bych raději, aby to nešlo moc nad 130. Pokud mi jídlo zvedne hladinu až na 150, 180, 200 nebo 250, už si ho znovu nedám. Možná ho upravím, možná změním jednu jeho složku, nebo si dám méně toho a více onoho, ale nějak budu muset udělat nějaké změny. Svoji stravu vnímám jako dietu s nízkými výkyvy, kterou jsem si vytvořil sám. Každý si to musí upravit podle sebe. To zajistí, že ty nárůsty hladiny cukru v krvi budou pozvolné. Ano, nějaký nárůst glukózy tam bude, ale bude pozvolný a plynulý, ne prudký výkyv. Jdete prostě moc vysoko a pak moc nízko.
Někteří diabetici, hlavně jedničkáři, mají problém s přechody mezi hypoglykémií a prudkými nárůsty hladiny cukru. Není to dobré, není to zdravé a proto chceme pozvolné, pěkné, mírné a jemné nárůsty a pak zase pěkné, mírné a jemné poklesy. A to je možné jen tehdy, když držíte sacharidy na nízké úrovni. Wow, Denisy, to je opravdu inspirující a líbí se mi pojem dieta s nízkými výkyvy. Je to vlastně něco, na čem jsem v poslední době docela dost pracoval. Uvědomil jsem si, že některá jídla, jako pizza a některé indické pokrmy, mi vždy zvýší cukr v krvi. Jako diabetik 1 typu s inzulínovou pumpou si mohu podat inzulín ve stanovený čas a množství, abych zvládl sacharidy. Mohu si dát předbolus, mohu použít prodloužený bolus, ale stejně se mi nikdy nepodařilo nastavit bolus správně pro tento typ jídel a mám pocit, že mi vždycky vyskočí cukr. Souhlasím, že jste přesně vystihl podstatu, když jste zmínil motivaci. Ta je opravdu velmi důležitá. Před pár týdny jsem se opravdu zaměřil na to, abych měl hladinu cukru v krvi v cílovém rozmezí na svém kontinuálním glukózovém monitoru. A chtěl jsem mít celý týden 100% v cílovém rozmezí hladiny cukru v krvi. A zvládl jsem 2 dny, 3 dny, 4 dny v cílovém rozmezí a s každým dalším dnem, kdy jsem zůstal v cíli, jsem cítil, že jsem ještě více a více motivovaný a je pro mě ještě jednodušší v tom cíli zůstat. A chlapi, pokud mě sledujete už delší dobu, víte, že to pro mě vždy tak nebylo. Ve skutečnosti jsem byl pravý opak, co se týče diabetu 1 typu a motivace. Tohle byly opravdu silné věci, které jsme dnes slyšeli od Denise a já chci slyšet od vás. Jaké je vaše tajemství, jak udržet hladinu cukru v krvi pod kontrolou? Dejte nám vědět v komentářích. Pokud chcete více tipů, jak snížit hladinu cukru v krvi a glikovaný hemoglobin 1C, klikněte na jedno z videí na obrazovce právě teď. A pokud se chcete podívat na kanál Denis, dám vám odkaz do poznámek pod videem. Moc děkuji za sledování a uvidíme se v dalším videu Type 1 Talks. Ciao.